Dámy a pánové, naším dalším hostem je Václav Matějovský. Václav Matějovský je moderátor a herec a taky nedávno absolvoval tady konkurence Survivora, že jo? Ale vy jste tam nějak velmi brzo se zranil, nebo co? Je to tak, moc dlouho jsem tam nestrávil, no, protože to je konkurence, já jsem chtěl k vám. Tak jste se léčil. No. My tady bereme ty poraněný takhle, no. Když se tam někdo vysype, tak ho sem hned pozvem. Jasně. Ne, ale tak on ten Survivor, to je vlastně, tam se předpokládá, že se tohle může stát, že jo? Je to náročné. Asi se to nepřepokládá, ale počítá se s tím, že se to stát může. Tak já jsem byl jediný, komu se to stalo, nevím, o čem to vypovídá. Ale nikomu jinému se jako nic tak vážného nestalo. No, tak, a co se vám stalo? Prasknul mi meniskus v koleni. A vy jste tam možná ušel s naprasklým, ne? Jo. Já se ptám. Takhle. S naprasklým ne, jako to koleno už cítilo, že není asi nejmladší, ale nebylo naprasklý, to ne. Vy mluvíte o koleně, že není nejmladší? A vy jste s ním měl předtím problémy? Na co narážíte? Jestli jste měl s kolem. Jste hrozně nedůvěřivý člověk. Jsem strašně. Tak z toho Ostrova tam... Jak sedíte, tam jako, co narážíte? Jako, jaký koleno? Který moje? Koleno? No, z toho Ostrova tam nemůžete věřit jako nikomu. Mně to zůstalo ještě. Ne, tam nevíte, kdo po vás, kdo vám ukradne jídlo a tak se ne, vás tak, bojím vlastně. Ne, ale mě napadlo, že jste možná měl nějaký problém s kolenem a tam se vám to obnovilo nebo s nějakým nedopatřením. Jako to koleno asi nebylo úplně v nejlepším stavu, ale rozhodně nebylo jako zlomený nebo naprasklý, jak jste říkal, to ne. Takže ne. Tam jako možná to koleno bylo jako slabší a jak bylo slabší, tak povolilo ještě víc. Jo, a to druhý je dobrý? To druhý je v pohodě zatím, jo. To je super. Ale co mě zaujalo, vy jste, když jste popisoval to, jako, co tam bylo nejtěžší, tak jste popisoval vlastně hlad. Ano. Což výborně chápu, že je něco strašného. Jako nebylo dost jídla, jo? Nebylo žádné jídlo, dokonce i někdy. Žádné jídlo? No, tam jídlo nemáte a... No, tak tam já už bych šel do trestných činů. Právě, a proto nemůžete nikomu věřit. To je právě ten důvod. Čili ono vás to trošku psychicky pochroumalo. No, a teď už nevěřím nikomu ani vám, já vůbec nevím, co v té vodě je. Ne, tak u mě jídlo ne. Já to nechci. Co nechcete? Já se bojím té vody. A to je tady povinná, on se vás nikdo neptal. Jo, takhle, dobře. Dobře. Ne, počkejte, a právě jsem si říkal, tak co on má chudák za sebou, tam hladově. Chudák. A no ne, a do toho děláte v rádiu, ale ranní vysílání, že jo? Ano, je to tak, ranní show. To je taky strašný. To je něco jako ten hlad. No, já vlastně se hrozně trápím v té práci. No, proto jsem na vás tak myslel. No. Jsem si říkal, chudák Václav, brzo ráno vstává, pak je ještě hladovej tady na tom pořadu. Ale v kolik musíte být ráno v rádiu? Třeba tak 5:30, 5:40 ideálně. Jako... To je brzo. Je tam pohovka? No je, a už jsem na ní párkrát usnul třeba i, takže se jí snažím vyhýbat. No ne, a ještě ráno v rádiu to musíte být takový rozjařené, že jo? Dobrý tro, tohle to. No. To je strašný. Já bych mohl dát takový ranní jako rozvláčný. Dobrý tro. Už jsme zase asi v důru. No. Ahoj, jak se máte? A dneska bude pršet a tak. Tak můžete někdy přijít třeba a můžu nepřijdu. Jako hezký kontrast. Ne, já takhle ráno, tak, ale já to obdivuju, protože to je dlouhodobě. Kolik let to děláte? Už to bude nějakým pátým rokem. Vy jste taky studoval Damu nějakou dobu, pak jste to nechal, nebo co? Že? No, rok jsem tam byl. Jo. Já jsem usoudil, že mi to stačí asi. Já stačí. Jsem, jo, ono, šel jsem pryč. Když se člověk snaží, jak to nabere rychle. Oho. A vy jste šel, nebo oni vám to doporučili? Jako? To... Takhle, jako když se tam zeptáte, tak vám třeba bývalí studenti, kteří mě neměli rádi, řeknou, že jsem prodával drogy. Že jste prodával drogy? Říká se to tam. Jako takhle, je to pravda, ale nevyhodili mě kvůli tomu. Hmm.
Protože to nevěděli, ne? No, právě, Dobre. Neměli ponětí. Takže byl jsem tam jenom rok, jenom pouze. A když jste prodával drogy, co byste dělal na Damu, že jo? Právě. Já byl za vodou dávno. Tak chtěl být dávno, je kšeftě někde. Já jel na ostrov, tam... velerovnou, a tam jsem prodával. S heroinem v kapsa, ale... No. No ne, ale tak vy jste tam byl jenom rok. A ano. Pak jste šel něco? Já jsem už tehdy nějakým způsobem pracoval a vlastně jsem... Tak pracoval, když říkáte to, myslíte taky ty drogy? V tom žádný drogy nebyly, ne, to byla jenom pomluva. Ale už jsem pracoval a vlastně jsem přemýšlel, že té škole se musí věnovat tak jako 98, ne-li 100%. No to je problém všech škol, no. No. No ne, ale že je tam jako jednou nejste a už je tam jako problém. Já to zažil, dáme, je to hrozný. No, takže jsem se rozhodnul, že spíš si vyberu tu cestu jako bez té školy, že radši už půjdu tou cestou pracovní. Ale jestli to je správný krok nebo ne, to ještě nevím. Myslím, vy taky hrajete odmala v seriálu, že jo? Taky, no. Jo. Taky. Vy jste takový děti ulice tady vlastně. Jste první, kdo to řekl? Ještě jsem to neslyšel. Já jsem taky dítě ulice, ale netočilo se to. Jo. Taky jste něco prodával, nebo? Ne, to ne, já žebral. Jo, takhle, vy jste byl na té druhé straně. Já jsem z komunismu, my jsme žebrali hlavně. No jo. To přijel autobus Němců a my stáli u dveří a kaugumi byte. Pak jsme to šmelili a žvejkali a to jsme si střídali, tu žvejkačku. No takhle. No, jsme si dělali bakteriální výměnu. Ale, no ne, tak vy jste teda, školy jste nechal a šel jste rovnou hrát někam? No, hrál jsem v tom seriále a už jsem dělal v rádiu právě tenkrát. No, takže už jste začal to rádio. A už toho bylo nějak moc, tak jsem si musel vybrat. No a tak vy jste mladý, takže jste svobodný pořád? Nejsem. Nejste? Mám přítelkyni. No tak, ale jste svobodnej, ne? Jakože nejsem ženatý ještě. No, no. To nejsem. Nejste. To nejsem. Zrovna včera jsme se o tom bavili. Jo? Nějak naléhala nebo co? No. Takhle, jak dlouho se jako přátelíte? No řekněte 15 let a je to jasný. Hele. To ne. Já to jenom nevím přesně. Ale myslím si, že to... To z vás bude mít radost, až tohle uvidí. Ona tamhle sedí, to je o to horší. Ježišmarja. Tamhle vedle pana Odvárky. No, myslím, že jo. Pozor, jo. Pane Odvárka, pozor. Já, tak dejme třeba 8 měsíců. Tak to dost není taková doba. A to bych si asi měl pamatovat, že jo, ještě po 8 měsících. No, je stačí rok, když si budete pamatovat potom. Pak už je to jedno. Ne, vždycky celý rok, třeba 2 roky. No, takhle jenom jeden. No. Jo. Ne, že jsme spolu třeba 3 roky. Jo, takhle. A nemusíte říkat 3 roky, 2 měsíce a 1 týden. Jo. Já myslím, že vy si pamatujete vždycky jenom jeden rok a ten předtím zapomenete, že to máte takhle po roce. No, já nemám co zapomínat, to se dělá samo. Jo. A rok už je poměrně dlouhá doba na mě, víte. Ale ne, tak mě to zajímalo, protože tak to je brzo ještě uvažovat o nějakých formálních vztazích nebo sňatcích a tak dále. A kdy myslíte, že je ten správný čas? Nevím. Děkuju. Ono musíte taky počítat s tím, že to někdy hned nevyjde, že to musíte dělat reparát potom. Jakože by řekla ne? Ne, tak jste mladý, tak vám je teď kolik? Je mně 27 let. 27, no tak se vezmete a to a pak vám bude třeba 37 a budete takový trošku jiný, ona taky, no. A tak se to změní, tak si řeknete, budeme to muset asi nějak zkusit jinak, no. Hezky jste mi to nastínil, tu budoucnost. No tak to tak je, no, tak polovina lidí se rozvede, že jo. Děkuju, teď se mi do toho chce ještě o to víc. No ne, tak proto je dobrý do toho jít co nejdřív, abyste si užili. Jo, takhle. No a ono uvidíte, když vám to bude fungovat, tak proč byste se rozváděli, že jo. No tak svoje slabiny znáte, že jo, určitě. Koleno. To myslím, že bude vadit nejméně ze všeho. Ale můžou být věci, které právě za tak krátkou dobu se nemusí stačit vyzkoušet. Třeba společný vztah k penězům někdy bývá problém. Uh-huh. Vy to máte jak? My tak společně jako to neřešíme moc.
Čili vy máte hodně peněz. No, my to sypem takhle a nevíme, co s tím. A oba sypete, jo? Oba právě sypeme, prosím, já, to. Aha. A kde vaše partnerka pracuje, že taky sype takhle jako? Moje partnerka teď začala novou práci. Teď pracuje nově. No. Nově, no a to je co? Mě to zajímá kvůli tomu, že oba sypete, tak mě to zaujalo. Takhle, aby vám říkal pravdu, já to přesně nevím. Jo, tak. Čili zatím jste si nemohl vzpomenout na nic. A to jsem se ptal, jak jste spolu dlouho a co dělá. No, tak zatím bych se neženil na vaše místě. No a teď půjdeme do takového užšího profilu a vy spolu bydlíte? Začali jsme teď čistě. Začali jste, jo? To. Teď jsme, a teď, taková impertinence, vy víte, kde bydlíte? To vím, ale to vám neřeknu. Ne, to nechci. Třeba, ale vím, to, vím, kde bydlíme. To jo, to víme, to víme. To víte, takže už jako máte společnou domácnost v tomhle ohledu. Ano. No. Ano. To je důležitý, protože to někdy pak ty lidi překvapí, jaký to je rozdíl proti tomu randění. Jo, takhle. To asi jo. My už jsme spolu hodně byli, kdy, ještě předtím, než jsme se spolu nastěhovali a vlastně se to stalo no, a bylo to tak jako přirozený. 8 měsíců, říkáte, no. Je to tak a my spolu bydlíme třeba, nevím. To je zajímavé, že děláte to rádio, hele. No. Ne, třeba rádio, kde se vzpomíná, byste nemohl dělat vůbec. Ne, vůbec. Já jsem jenom ten den, vím, co se děje ten den. Zbytek nevím. A spíš dopoledne, do večera. No, vůbec, to jde mimo. Třeba měsíc spolu bydlíme a předtím už jsme spolu byli hodně. No 7 měsíců, pojďte. Vy jste spolu 8, tak jsem to odečet. Děkuju. Čili máme 7 měsíců a po 7 měsících spolu měsíc bydlíte. Jste dobrý, já... Čili příští měsíc to bude 9 měsíců. Tak vidí zlato, už spolu budeme 9 měsíců. Se třeba dozvíte šťastnou novinu. A vy říkáte zlato? Taky. No, vy nevíte, jak se jmenuje. Já nevím, jak se jmenuje. No. A takhle z věcí kolem vás, co si tak zapamatujete nejlíp? Jestli něco takového je teda. Tohle radši zapomenu. Ne, ale je něco, co si opravdu pamatujete dobře a rád. To vypadá to, že jste takový těkavý, jako. Jo? No, tak aspoň pokud jde o tu partnerku. Já jsem asi jako mladý takový jako plný lásky, tak jsem takový ještě... No, mladej 27 je vám, no. Koleno špatný už to není nejmladší asi. No tak nejste kotě rozhodně už. Jo. Jste jako kocourek spíš, no. No. Koloušek jsem býval už. Ne, ale myslel jsem, jestli jsou nějaké věci, které si pamatujete výborně. Protože zatím mě zaujalo, co všechno si nepamatujete. Co si pamatuju? Takhle, kdybyste přišel do toho vašeho domu a byla tam jiná partnerka, poznal byste to? Jo, vy se koukáte na ní teďko. Já bych si... Asi jo, to si myslím, že jo. Asi jo. To zase. Jak se jmenuje, víte? Karolína. Výborně. Já to mám napsaný. Ale jak to pyšně vypálilo. No. Tak když si nepamatujete věci, tak jste rád, když už se na něco ne, to já to znám dobře, mě to nemusíte říkat, ale mě tak jako zajímalo. Člověk pak má někdy nějakou obraz, kde tu paměť má dobrou, nebo kde si to pamatuje dobře. A myslel jsem taky v rámci té práce v rádiu, tak něco si pamatovat musíte, ne? Teda v první řadě cestu do rádia, že jo? No a někdy jezdím i v sobotu, takže dny si taky nepamatuju. No tak to se člověku stane. Jasně, no. Ale určitě si něco pamatuju. Jako třeba texty si pamatuju hrozně dobře na natáčení. Texty mi jdou. Teď jak zkoušíme ty Shakespeareovky, tak vlastně je to jako bez problému zatím. Jo. Abych zaťukal. No tak to máte takový zvláštní druh paměti, no. Což se vám může hodit, protože můžete kus té role říkat partnerce večer potom. Ale nebudu vědět, který, že jo? Jo, a co vy tam zkoušíte za postavu? Já jsem Orlando, jsem takový mladý statný jinoch, který se zamiluje. A právě... až to vysvětlím, to by vtipný. Že právě on se zamiluje a moc právě nemluví, protože tak jako zblbne. A právě zapomíná. A vlastně už chápu, proč to hraju já teď asi. Teďko jsem vám chtěl říct, ten režisér vás nějak zná, blíž? No, tak to je asi ten důvod. Přijďte se podívat, 27. června na Pražský hrad se přijďte podívat. Taky pamatujete dobře? Vidíte?
27. 27. června a 2. září je Derniera. Vidíte, jak si to pamatuju? No, to bude zápsah. A jde. K tomu budete mít ještě to rádio. A ještě natáčení seriálu tam mám. A ještě seriál? A ještě partnerku. No, partnerku do práce nedávejte. To ne, ale že k tomu jako životu ještě tam bude patřit. No, tak to jsem předpokládal. No, no. Jako, že byste si vzal volno od partnerky kvůli práci. Tak pokud byste chtěl zkoušet tohle, tak to je úplná novinka. No. Já teď toho mám hodně, takže si dáme pauzu a pak se zase sejdeme. A v září se potkáme po Derniéře. No. To se nestane. Právě takže do toho jí musím ještě zakombinovat. Já myslím, že si dneska budete dlouho do noci povídat. Václav Matějovský.